Peggy 18. Zdar, já jsem Tyl a tohle je můj Hardcore Channel a vítám vás u dalšího pokračování z mojí série Dying Light The Following. Minulým díle jsme tak trošku nakoukli do toho městečka, kde jsme vyřídili všechny ty screamery. Požádali nás o to vlastně bezejmení, aby jsme zbavili městu démonů. Tak se učinilo, pak jsem ještě dělal nějaký zprasky na místní poště. To bych je mimochodem dodělat ten quest. Vlastně, ano, dodělat ten quest, zaslaná pošta. Vlastně, že jsme hledali ten balíček pro toho malého šulínka. Takže tam hned zajedeme. No a pak se rozhodne, co dál. Takže bude to tak. Jak je to daleko? Zavíráš kiosek, ty vole, všude samý boomer, to je napitel tady, kurně kampa je do prdele zase. A tak je tady, to bude myslím nahoře. Ale hoši, ano, je to nahoře, takže to takhle pěkně v obědu. Aha, tam se nedostanu z té strany, dobře. Takže to najdeme tady. O, do prdele, práce se to přetáčí furt. Ty vole. A ne, seru na něj. To tady nebudu s tím nahánět, vole, půlku dílu. Takže vlastně máme najít to. Balíček pro jednoho mladýho hošánka. A odkázalo nás to na auto přepravní služby. Tady ho vidím, to modrý. Takže já tady jenom zajedu. A uvidíme, jestli to tam konečně bude, protože v tom minulém to nebylo. Ty vole, děláš se prdel. Ty vole, moje tady tu ten kretén. Vole, mu stačilo nějak málo, ne? No a tak jsem naběhl tu ty kreténi, vole. Nenávidím, vole, už mi serou. Ale už běží bazeranti. Tak je rozsračkujeme takhle pěkně. To je všechno. Zdá se, že jo. Tady si pozavírám věci. A to jsou jenom tu ty žulíni. Sebrat šrouby. Benál. Tady žádný není, bohužel. Tady je taky prázdné. To se asi nevybral dobrou chvilku. No, vidíš, tam máš co za sebou, holka. Ale už jsem, vole, valí další. Takže, vojenská lékárnička. Tady je to auto. Jo, koukneme tady ještě, co je prázdné. No, kovové součástky a prázdné. Pane, ty vole, to se divím. Ty vole, jednomu useknu hlavu, vole, a pak to trvá takhle dlouho, vole. No. Katana. Tyve, jak vždycky to je, se přiseru ke mně, tyve, to je hrozný, vole. Zkusíme kompozitní, já mimochodem jsem našel další
žlutou zbraň, jmenuje se to oběť, meč ostří řádu. Nevím, že to je nějaká výjimečná zbraň tady, ale už mám každopádně dvě. No, na jednu ránu. Ocelová šipka. Ještě by možná chtěl zjistit, vole. Ale hovno. Jak se vybírají ty šipky? Ty krávo. No to ne. Ty krávo, já stál v benzínu, vole. No tak to jsem kretén. Aspoň jsem to měl rychle za sebou, vole. Ty píndo. To dokáže nasrat, ty vole. Hlavně, ty vole, že dělám hovadiny, žádný takový, vole. Je tady ještě flusač, vole. Jak křičí jak člověk, ne, ty vole. Ty krávo, už zase. Já jsem uhořel. Co pa je to? Mrtvola? Pošťák. Pošťák Ondřej to odsral. Tak. Chlapců balíček, konečně. Tak co pa tam asi má? Hošánek. Nějakou tornu. 49 penízků, vole. Ještě nějaký šrouby. Nepamám tu buginu, vole. Jak pa je daleko schoz, že by jsem se tam zajel podívat, když jsem teďka přišel o ty body. No. Uhni, vole. Nic, jedeme zpátky. Prostě jsem to zeslonil a to mi patří, vole. Musel si dávat větší pacha. A nebo tam zajedu, vole. Au. Zajedem tam. Přece jenom to není zase tak daleko. Na to, abych se na to mohl vykašlat. Takže... Zase bummer, vole. Tady někde vidím kouř. To už se jibou kreténi, ne? Už jsou tam, takže hoši... Zdar. Shut up, man. A banditi. Co to má na hlavě, ty vole? Jakej pytel, vole. Jak mě může dostat, ty vole, když uskakuju, ty vole? To mi jako musíte vysvětlit. Ty vole, dělej. God damn it, vole, chcípni už, ty vole. No, konečně kritika, vole. No. Jakýž červený, nejak se hejbe, vole. Ty vole, zase jsem přišel o tolik bojů, to mi tak vždycky sere, ty vole. Tak, a teď doručit balíček malýmu Hošanovi. Jaj.
Do prdele, ty vole. Opravdu, ty vole, to není možný. To není možný, to se mi zdá dneska, ty vole. Tak. Žádný takový, vole. A rovnou do domečku. Přes koleje. Yeah. No, aspoň budeme mít úroveň auta za chvíli. A možná tady můžu trochu něco přejet, vole. No, zvýšená úroveň. No. Začnu to rovnou sázet. Takže chlapče, mám to pro tebe a doufám, že mi dáš ochutnat. Tak co si vylepšíme? Gasolín. Jsi pindoure. To nejsi ty. Kde pak jsi? Cože? Yasirovi? Co ten s tím má co dělat? I got that kid's present. Can you get it to him? Už je mrtvej, ne? You risked your life to make a child happy. All I can say is thank you. To všechno kvůli díkům? Není zaš ty kazešuku. Dál pojáhej dětem slunce, vole. Vole. Tak co máš na srdci ještě ty? Nic? Jak se koukneme, jak to tady vypadá. Něco menšího, vole. Vyčistit oblast. To jsou, vole, ty mutanti. Jdi do Adamova domu. Lovecká horečka. On to je docela daleko. Dostaň si dvojčatům. Hele, to se ty jak padli tím letadlem. Najdi studu kradoucí jídlo. Proskoumej původ záhadných zvuků v parku. Na suchu. Jo, ten říkal, že jsou zase na suchu, vole, tak s ním promluvím. Jazeer, what's wrong? What's going on? We don't have a clue. Everything seemed all right, and suddenly people started feeling sick. I hope you'd know something about it. I don't, but I'll see if I can figure out what's going on. What's going on? Vole, jsi na čerpací stanici, vole. Ta bude už je zamořený. Já pak jsem nechal káru. Takže vracečka na čerpací stanici. Offroad. Sebereme masku. Aha, tak žádná není. Já myslím, že tady bude obětní maska. Ty vole, ten čorák, ty vole. Jdi už do prdele. Degene, vole. Proč? To vám patří, vole. Zasraný orálové. Bazaranti trošku odlítli, ne? Ty vole, já si vemu toto, to je lepší. Poblej se, hovadu. Pomoc! Myslíš, že utečeš, hajzle? No. Co jsi měl u sebe, vole? Prázdné, jdi do prdele, ty vole. Dneska se mi vůbec nic nedaří, ty vole. Opravdu. Na co sahnu, to skurvím dneska.
To není náhoda. A šupajíme. Honem, honem do čerpací stanice. No. Tady to vypadá, ty vole. No, jak jsem říkal. Zamořený, jo. Nebo to tady ještě nejsem? Mapa. Ty vole, to je ještě dál. Já jsem magor. Ty vole, co to se mnou je do prdel dneska? Ale tam je nějaká výbavička nahoře. Ty krávo, to ne! A vlaječka. Výběrové cigarety. Plasty. No, sekerka do divočiny, ty vole. To se hodí. Já myslím, že použím ten hák, abych se přitahoval třeba na tu střechu, no a ono to jaksi nějak nešlo, no. Tak to ne, ty vole. Tady už, to už není sranda, ty vole. Oh god. Teďka nevím, kde mám auto, vole. No, seru, vole. Ty vole, dejte mi už pokoj, ty vole, buzíci. Ne, jdu si pro to auto a přeskočím to. Skurvenci zasraný, ty vole. Hovada. Doufám, že se potom tam tak dostanu, vole. Nitro! Tak, co pak to tu máme? Water. Zemí mrtvoli, vole. Tady to měl hýdat ten šulínek, ne, ty vole. Najdi cestu dovnitř. Tak kudy se tam mám dostat? Určitě pod vodou, že? A vlastně ne, tady byla ta... Nebyla tady ta... A no, pod vodou. Určitě pod vodou, no. Jako bych to neříkal. No jenže tady, tady ne. To jsem si vybral špatný odtok. Taky nic. Ta do prdele. Ej, budu zkoumat, ty vole, jak se dostat dovnitř, ne? Půl hodiny zase, vole. Tak tu by nám. Tak to nevyšlo. Kudy pak? A ty taky mi poli prdel už. Tam to je zamčený a tady nic jiného není, vole, tak to musí být. Moment, jak jsem se tam dostal? Přes nějakou tu boudičku, ne? Ježiši Kriste, to vypadá, vole. Glo, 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 gloria. A co pa ten ostrůvek dále? To vypadá zajímavě. Tam by mohlo něco bejt. Huh?
Tak, co pak to tu máme? Jo, já to si za ně prdel, že je tady hovno, tak pojď to sem dávají, vole. No, pro takový debily, jako jsem já, bajo, něco tady je. No, proto. No a teďka ještě vyšpikulovák jak dovnitř. Takže já to tady střihnu. Protože tady zase budu být tak kretén, vole, a hledat to jak. Takže, až to najdu, tak zase příjem. Jo, tak jsem to konečně našel. Vlastně už po druhý, no co se toho nevšimnu. Máme tady otevírání zámku. Takže intuice mě neklamala, že to bude tím přepadem, nebo odpadem, nebo co to je. Prostě vývod. Jen jsem nemohl najít ten správný bod. Tak, použít. Já bych se měl asi někdy nadechnout, že? Abych se tam neutopil, vole. Jak jsem říkal, tam by tam přece měl hlídat ten šulin, jak jsme s ním tady byli, ne? Co se s ním stalo? Jo. Ajajajajajaj, tady už to plave, vole. No jo, invaze. Jo, banditi. Takže... Lying, motherfucker. She looked better, like cured, maybe. Now I know you're lying. Motherfucker. Nobody gets their mind back after that kind of shit. Takže banditi, vole. Seen it with my own eyes. No way. He killed himself. She died. Kid wound up on the streets. Got it in her. What the hell? What's going on? He's here. Get What's him. Going on? Get him, vole. Zasraný banditi, vole. Takže nám zabili našeho kámo. Jak můžu říct, ne? A banditi jsou... Ježíš, já se lek zase, ty vole. Co se to děje, vole? Takže banditi vyřízený, že tady byly jenom tří. Ty vole! Oh my god, what's going on? Don't hurt me. I give up. Já už jsem ho chtěl popravit, vole. Turn off that flashlight. All right, chief. You got it. I've seen this uniform before. You're what's left of our ISIS gang, huh? We're... I don't know. Exactly. They didn't tell me. I just joined. Quit lying, asshole. What are you fuckers doing out here? I don't know! You understand, I'm a hair away from killing you, right? Okay. I'll talk. But all I know is, the boss had a plan. Poison the water supply. Loot everybody. We brought some corpses, threw them in the water. Jesus, you sick bastards. Who's your boss? Where is he? I don't know. I told you, I just joined. I didn't want to do it, I swear. Yeah, just following orders? Let's find out what Jazeer has to say about that. See if he's in the mood to hear excuses. Come on, Chief, don't do it. They'll fucking lynch me. I'm not gonna die. Not like that. Ježiši Kriste, no. Už jsem ho mohl odprasnout hned, ne, ty vole. No. Jako Indiana Jones, ti do prdele. Ty krávo, noťase, vole, televize. Tak ještě, vole, obnovit tu dodávku. Elektřiny. To kde bylo? Tady. Nakopnout. It's just here, I'm at the pumping station. Send some people here ASAP. And don't let anyone drink this water. What happened? Some bandits threw corpses into the water. Clean out the bodies and the water should clear up again. You got that? Of course. Thank you. We'll take care of it as Thank you od zpěvačky Dido. Dál pomáhaj gitem slunce. No, takže to až zase příště, takže já se s vámi loučím. Pokud se vám tento díl líbil, můžete ho ohodnotit, okomentovat, zazdílet, odběr můžete dát, můžete cokoliv. Hlavně nějakou aktivitu.
No a zase u dalšího pokračování se s vámi loučím, takže příště čus.